Výrobce pesticidů pořádá každý rok obřad na památku padlého hmyzu. Je to taková vzpomínka na všechny ty, které jsme oddělali. To jsou takový trendy teďko. Oddávající v Rakousku řekla, že si pro něco musí dojít, vrátila se s policisty, kteří zatkli ženicha. To je o strach se oženit. Ona na vás přivede policajty. Tohle se mi zdá dobrý. Zákaz kouření. Kouřit lze v altánu před plicní klinikou. Tak, to by stačilo, to by bylo všechno.